Ne! Udělal si trhlinu v časoprostoru. Fakt? Boží. Ne, není to boží. Víš, co jsi provedl? Ne, ani ne. To je pravej pračlověk. Uga, buga, uga. Uga. To mi úplně kazí mou siestu. Vidíš, měl jsem pravdu. Jsme ztraceni. Ne, nejsme. Vždyť je boží. Uga. Duncana! Je to ještě horší, sní naše svačiny! Když se člověk probudí po tisíciletém spánku, má hlad. Už nic horšího než mumie být nemůže. Asi to bude ještě mnohem horší. Třeba se objeví něco milého. Hop, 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 hop! Zbožňuju. Díky, dámy a pánové. Pozor na moje boty. Tak jo, jenom žádný prudký pohyby. Uga buga. Buďte tiše, šéf nás uslyší a budeme mít průšvih. Mnohem lepší. Nemohla bys jíst tiše? Pračlověče, ne, nebo šéf tenhle rambajs uslyší. Tak pojď, venku můžeš mlátit, jak chceš. S utíkání raptorům mám vždycky chuť na čakašku. Ouve, ne. Herolde, za tohle já nemůžu. To teda můžeš. Co po nás vlastně chceš? Má hlad, myslím, že chce tvou čokoládu. Vážně? A je, je. Teď ho musíme nakrmit, než nás sní. Owene. Co? Mám hlad? Mám rád plížení. Proč se plížíme? Aby nás ten raptor neslyšel. Hej, hej, já tady jsem. Šlapnul jsem na úřadýho Eddieho. Pojď si pro mě, jsem bezbranej. Proč ho tu vůbec máme? Rychle, zahoď ho. Co teď? Dej mi pár minut, jen musím dokoukat ten šestý díl Prasklýho zrcadla. Máma mě nenechává vzhůru tak dlouho, abych viděl konec. Jseš si jistý, že je to bezpečno? Na sto prďo, to je má uniková komora. Postavil jsem jí, kdybych potřeboval uniknout a my unikáme. Vždyť je z kartonu. To nic, raptoři neumí otvírat dveře. Chytrá holka. Honem, rychle do mých unikových tunelů. Dobrý nápad, Izzy. Jsem rád, že jsi ho naučila hrát hru Plácni krtka. Oh.